nenechává se vydrážit, nenechává se vybláznit. Posledních 10 sekund tohoto souboje a zase to byl Agateljan, který byl přesnější. Výborně to zvládá takticky Viktor Agateljan a teď už to bude chtít dotancovat. Je to tak. Tomáš Bezvora dělal, co mohl, ale myslím si, že v tomhle souboji odejde jako poražený muž Viktor Agateljan. Samozřejmě musí počkat na verdikt rozhodčích. To je boxerské pravidlo, že se nemá slavit předčasně. Ale s ohledem na to, jak probíhala ta první polovina zápasu a jak to bodoví nabodovali, co jsme slyšeli po těch 5 kolech, a jak probíhala ta druhá polovina zápasu, tak si troufám říct, že tentokrát není o čem. Tady je Viktor Agateljan, Tomáš Bezvoda, mu jednoznačně gratuluje. A myslím, že i Tomáš moc dobře ví, že tenhle zápas nevyhrál. Dámy a pánové, jsme v hale Ústecké Sunety na Boxing Live 2020 a tohle byl titulový zápas dnešního večera. Zápas o volný titul pro mistra České republiky ve střední váze. Zápas, ve kterém si to rozdali Tomáš Bezvoda a Viktor Agateljan. Má v ruce konečné body rozhodčích, kteří nakonec rozhodli v tomto titulovém souboji takto. Pavel Hinek, 93-97. Bohumil Ryčlov, 92-98. A Marcel Drzekoupil, 93-96. Dámy a pánové, mistrem České republiky ve střední váze se stává Viktor! Ještě v polovině tenhle souboj byl těsně vyrovnaný, bylo to 2-1 a každého rozhodčího to bylo o jediný bodík, tak na konci je to opravdu jednoznačné vítězství pro Viktora Agateljana. We'll be right back.